Ekologické centrum v Kralupech nad Vltavou slaví v letošním roce 10. výročí svého vzniku. A já jsem moc rád, že ekologické centrum v našem městě je. Vernisáže výstavy uspořádané u této příležitosti se zúčastnili představitelé města, ekologické komise rady města, zástupci společností, jež podporují provoz ekocentra, zástupci škol, s nimiž ekocentrum spolupracuje a další hosté. Ekocentrum, jeho funkce je funkce hlavně pro veřejnost, informovat veřejnost o situaci v Kralupech nad Vltavou, o situaci okolo velkých chemických podniků, o splodinách, o životním prostředí a tuhle tu funkci si myslím, že ekocentrum plní dostatečně a vlastně 10 let a i ohlasy, které máme i ve městě, i na stránkách města i ve sdělovacích prostředcích, jsou veskrze kladné. Velmi oceňuji, že ekocentrum spolupracuje se školami, protože výchova ekologická a výchova k udržování životního prostředí a vůbec prostředí lidí, ve kterém žijí, je jedna z důležitých věcí, kterou my u těch dětí potřebujeme vypěstovat, vychovat je k tomu. A to ekocentrum činí a věřím a vím, že je to trošku jiná pozice než pozice školy. Ekologická centra Most a Kralupy nad Vltavou jsou jediná svého druhu v České republice, zejména díky svému napojení na dispečinky průmyslových podniků, přístupu k datům ze stanic automatizovaného emisního monitoringu i díky zelenému telefonu pro veřejnost. Určitě naplnilo své poslání, respektive očekávání zakladatelů a jak ukazují desetiletá práce a výsledky té práce, tak překonalo očekávání. Protože se rozvinulo do dalších oblastí, které jsme při zakládání v roce 2006 společně s Kaučukem, Nesintosem, Merem, Linde a dalšími firmami vůbec nepředpokládali. Takže nás to velice těší. Program vernisáže zpříjemnila vystoupení žáků základní umělecké školy. Kytarové duo zaznělo v podání Luci Poláškové a pana učitele Jiřího Pospíchala. Výzkumný ústav pro hnědé uhlí v Mostě je provozovatelem jak ekologického centra v Kralupech, tak ekologického centra v Mostě. To jsou vlastně dvě sestry, které spolu dlouhodobě spolupracují a podle Mosteckého centra vlastně bylo instalováno a zprovozněno ekologické centrum v Kralupech. Mně se strašně líbí celá řada jejich nápadů tím, jak komunikují s veřejností, jak co všechno připravují naše kolegyně pro malé děti, školáky, středoškoláky, i pro běžné občany, i pro seniory. Musím přiznat, že i já si ráda přečtu pohádky o uhlí, pohádky o životním prostředí, protože si myslím, že to k životu patří. Plétnové duo zaznělo v podání paní učitelky Veroniky Sedláčkové a její svěřenkyně Lindy Turbové. Ekocentrum vyhlásilo novou soutěž pod názvem Jak se žije v Kralupech, do které mohou přispěvatelé zasílat tipy na hezky upravená i problematická místa ve městě. A jak se žije v Kralupech právě vám? Já myslím, že dobře. Jsem tady spokojená a líbí se mi v Kralupech. Je to naše rodné město. V Kralupech se nám žije dobře a co se nám to líbí. Myslím si, že je dobrá myšlenka vlastně propojení vlastně Prahy a vlastně obnovení té stezky, cyklostezky a vlastně myslím si, že Kralupy se docela dobře do toho zapojily tím, jak vznikla vlastně tady to infocentrum na břehu řeky Vltavy, tak to si myslím, že to je taková jako fajn novinka. Centrum se hodně vylepšilo a nebydlíme teda taky tady dlouho, bydlíme tady tak 7 let. Tak nám docela dobře. Mně se líbí základní umělecká škola, ta skládka se mi moc nelíbí a ještě se mi líbí bazén a tělocvična u cukrovaru. Ta přání by byla velká, na velká přání nejsou koruny, ale jsou velice hezké kruhové objezdy, kde je vysázená zeleň. Zeleň se ve městě průběžně doplňuje, což je jako velice hezké. Z výstavních panelů se dá vyčíst hlavní poslání ekocentra, jakým činnostem se věnuje, jaké služby občanům poskytuje, co vše se za 10 let podařilo uskutečnit i jakým směrem se ubírají aktivity ekocentra v současné době. Výstava bude ke shlédnutí ve vestibulu Kralupské radnice do konce října.